Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude vlog. Nejenom dneska, ale to nevadí. Bude to vlog z Prahy. Dneska mi jede vlak v, myslím, nějaké 11:30, nějak tak. Jedu tam za kamarádama, který jsem se našla z Talent Campu, protože všichni byli v Praze. Jsem tam byla snad jediná z Brna, já vůbec nevím. No každopádně, dneska tam jedu za Simčou, ta si mě vyzvedne a budu vlastně u ní a zítra bych měla být u Eli a strašně se na ně těším. Teďka každopádně musím jít zkontrolovat, jestli už se mi uschly moje džíny, když jsem si teprve včera večer pověsila. Ps. Jelikož se mi ty věci pořád suší, tak to udělám úplně obráceně a obleču a nachystám se až jako poslední, takže teďka se jdu ještě dobalit a tak prostě, protože ty kalhoty budou asi schnout ještě nějakou dobu. Tak si dochystám takový ty věci, řeku, že mám už balený, takže pak až si obleču, tak si ještě rozdělám ty copánky a tak. A pak si tam dám finální věci. Už jsem oblečena, mám tady rifle, tričko, který mělo být bílý. Hotovo. Já mám teda extrémně mastný vlasy a jde to hrozně moc vidět. A nevím, co s tím mám dělat, jo. Pokusím se najít nějaký suchý šampon, ale uvidím. Takže, mám tady nějakou divnou pěšinku, takže mně to přijde hrozně divný, že se cítím s těma vlasama nějak divně. Nevadí. Každopádně nemůže to být asi moc dlouhý, jo, když to bude dlouhý i v té Praze, jak budu furt natáčet, takže nechápu, proč tady zaobírám video mým dopolednem. Nevadí, takže to zkrátím, prostě teďka se jdu nasnídat a pak už někdy budeme vyrážet na ten vlak. Zapomněla jsem vám říct, že už jsme odjížděli, takže teďka už jsme tady na hlavním nádraží a jdeme na vlak. Teďka jsem dojela tady na hlavní nádraží a jdu za Simčou, která mě bude čekat u metra, takže doufám, že tam trefím. Sama jsem tady nikdy nebyla, ale asi tady dolů, jinak bych se odsud nedostala. Našla jsem tady metro a jdu čekat na něj. Vůbec nevím, kdy jede, ale zvládla jsem si koupit jízdenku, takže úspěch. Už to jede. Teď jdeme do Maka. Do Maka dám. Probably tea. A bude to very good. A teď jdeme busíkem, jo? Tady máte žužanku. Jakže to byla ta vaše karta na šalinu? Šalinu karta. Takže teďka jdeme tady. Nevím, co to je. To je Čemka. Centrum Černý most. Jo, tak to jsem vůbec nevěděla. Já jsem Čemka. Igu. Já mám starče. Jo, a je to blbý. To jsou... Budeme natáčet random video do mého vlogu, jo? Jo, a co to budu dělat? Cokoliv, prostě to, co dělám.
prostě úplně závislí, protože oni furt koukají do mobilu, protože my tady děláme správnou jako věc pro lidstvo. Přesně. Hej, oni vás vůbec neznají, vlastně tebe taky neznají. Já jsem very good friend from camp and I really good friend. Si mi podle mě to rupne. Holčičky jsou chvilku ponech, tak mají úplně stejný, že můžeš to. Jo, úplně, koky. Nesměl jsi tam nevidět teda. Jo, tak dobrý. Jak se ti to líbilo? Bylo to velmi profesionální, úplně jsem nadšená z toho první rejtičky, takže všichni jako koukejte. To už jsou kvalitý, ne? Aktiv. Takže. Siminko, kolik je hodin, to nevíš, že? It's 22:38, neboli 22:38, neboli 10:38 večer, nebo, no dobré, víc nevím. No, takže my jsme měli večer ještě mezi tím. Koukali jsme se na videjka, dělali jsme se tady nějaký sestavy, vůbec jsme vám nenatačili, takže vám budeme natačet teďka, že? Sure. Hele, zapni ten počítač. Zítra jako jo, no, jakože překvapeníčko pro Elinku jo, ale jakože tam ta věc. A pak konfety. Máme, že Zuzanka bude, no taky rejtičky budou, jupi! Oh my god, ty čeho se splákala? Simono! Nebo zase jsem zapomněla natáčet. Hello guys, I'm looking at some weird grandpa that is eating something. No, každopádně. Hajáme. Yes, sir. Dobré ráno! Dobré ráno! Už jsme vstali třeba před hodinou, já už jsem si stihla umýt vlasy. A jak si jsme už asi i snídali, že? Yes, sir. No, každopádně teďka se jde Simonka namalovat. A pak počkáme na Elu, to jsem vám vůbec neříkala, má za nám přijít, nebo přijet Ela, kamarádka. Jo, to jsme vám jim říkali, ne, s tím překvapením. Jo. Jo, a uděláme jí ty konfety, které nikdo nebude chtít sbírat. V zimě na tom budete i bobovat nakonec teda na těch konfetách. Takhle. Kočičku jsem dobrou ještě. Dobrou noc. Jo, kočičko. Kocourek. Nevím vůbec, proč lezeme na ten kopec teda. Jdi rovně. Ale navigujeme Elču, aby tam trefila. Jej. Já tady chci bydlet. Už nevolá? Hej, tam jde Elča, jo, takže tam to šedý, co běží teďka. Takže... Letíte! To je blázen. Ahoj. Kam jdeme teďka?
to mi nakopovat. Sice máme málo peněz. Ne, jdeme na pizzu. A jo, a pak jdeme. Pak budeme nakupovat a pak Zuzanka má nechty. Takže spíš potom nakupovat až. Co? No tak reálně za hodinu a půl mám nechty. Aha. Mě říct, můžeš mi říct, co jsme si objednali. Takže objednali jsme si, když jsi objednali jako, že nějaký marakuja. Co? Ale marakuja. Marakuje, mwah. Že jo, pojď, prosím tě. Jo, papoty. A my dali jsme margaritu. Vůbec to nechutná jako... No, jako jo, ale je to taky bublinkový. A moc tam tím... Co čekáš, že jako limonáda? Já myslím, že to... Já myslím, že to bude víc margaritu. Jako myslela jsem si, že to bude víc margaritu. Jo, tak to moc toho jakoby nejde úplně. To bylo hodně. Udělej labuť. Já se... No tak protože natáčím. Uděláme 3, 2, 1, boom. Počkej, tak ale tak... A prostě nám říká, že mě tady nemá a pak nám řekl, že jsme, jestli, jako, že jsme se objednali na Zličín. A já jsem to pak po ní řešila, protože ona zase nemohla mluvit. Že my, já neumím mluvit, tak na tým. No, neumím mluvit. No však jo. To když tak potom, ale jako aby to dávalo smysl. Nazor zatím na celé nejty. Krásný. A nemáš ten, co jsi chtěla, ten tvá, co? Tohle je hezčí dokonce. No, o, hezky. Palí to hodně? Ne, hodně ne. Prosím tě, já přežilo píchání do kuchy. Já taky. Palačinky a já s povedlama. Já mi s borůvkový. Myslela jsem, že to jako s borůvkou a holky, že mě to hrozně teče a mě nic neteče. Tak měla jsem tam povedla, že? Elinka hledá tady pod charaktivní ekologický sběr, tak tam hledá mimo ně. Nevytáhla jsi? OK. Já jsem furt neřekla. Jo, takže my jdeme teďkon. Teď jedeme na... Kam jdeme? K tobě. Jo, znovu tam se vystříhneš. Takže, no, my jedeme ke mně domů, jo. Tady Simonka. A Zuzanka. No a my teda, jakože, jdeme teda ke mně spinket. A pak
jedeme do Billy. Teda nejedeme. To jedeme prostě metrem. Uděláme si Girls Night. Protože slavíme jako by její narozky, který má za týden. Příští mám narozky. Simonka tam sice bude, ale Zuzanka ne. Jo, takže teďka jsme koupili balonečky a uděláme si jahutky v čokoládě a tak. Mě na tom příští. A jo. To není fotka, jo, to je video. Wanna be part of your set, pop! Můžeš takhle, můžeš. Ty tam dáš zpomalený záběr. I just wanna be part of your... Jo, tak nás mluví. I just wanna be part of your... Zase musíš mluvit ty. Dorazili jsme k Ele. Ale můžeme dělat beat tour. Nebo aspoň nevíš, jak to je. Jo, Elinka. 3, 2, 1. Takže já jsem, ahoj, já jsem Elinka. A přinesl vám textičky. Já to potom zastřihám. Takže já jsem, ne, to se tomuhle nehodí, to bude nějaká ta baba třeba, co to budeš hrát potom ty, jo? Já budu třeba... Nevadí, že to pořád natáčím, to ne. Vystříneš. No, aj, já jsem přinesla žíželky z lesa. Ahoj, já jsem Johanka. Tak počkej. Tak pojď. Můžu? Můžeš. Takže čau lidé, já jsem Sofia. A jakože hello, protože jako já mluvím anglicky, protože jsem žena z Ameriky, protože America! Jsem transition, jo, teď jsem tady takhle. Já na to ale vůbec nebudu vidět, když to mám před sichtem. Takže teďka tady připravujeme počítač a budeme se něco koukat. Jej. Smart lidi. Jako. Teď už mě to nestudí nikde. To jsme do DMK. Jo, jsem zapomněla úplně. Oni neví, že jsme vstali zatím, jakože. Tak my jsme vstali. Já se probudila. A ty jdeš do DMK, vidí. Ale zase můžeš říct, co máme v plánu. Teď tam jsou simčiny vlasy. Tak je tolik hodin. Aha. A ve 20 vyrážíme. No ve 30. Ha? Ve 20 vyrážíme. Do metra. A pojedeme. Vypravodit Zinku. Jdeme si dát long chicken. Jo, jsme na Hlaváku a mě to jede za 15 minut. Už to možná budou to. Tak ne. Hlásím se vám až teďka, je večer, z vlaku mám pár jenom záběrů, protože mě to uteklo hrozně rychle, jsem si psala s kamarádkama, takže mi to uteklo hrozně rychle, doufám, že nemůžu mít týmu, zatím to tak vypadá. Každopádně už mám i prostě úplně po všem a toto je konec tohoto videa, že to vítali. No a já doufám, že se vám líbilo. Doufám, že nebude moc dlouhý, nebo že není moc dlouhý. A uvidíme se u dalšího. Ahoj!